Je krásný slunečný den a Praha se připravuje na povodně a staví bariéry. Jako vzácný host totiž do města přijel generální tajemník OSN Pan Ki-moon a primátor mu chce ukázat, jak Praha zvládá velkou vodu. Pokud naše česká zkušenost a náš český v bránění přírodní katastrofy, aby zaplavila Prahu, pomůže čemukoliv, či jakémukoliv jinému městu, jakémukoliv jinému státu, kdekoliv na světě obyvatelům, tak si myslím, že jsme v tomto ohledu výborně splnili a naplnili svůj účel. I'm very much impressed by what I have seen for myself, how well prepared the city of Prague is against any possible and potential impact by this climate change. Ukázka schopností a dovedností hasičů při stavbě protipovodňových bariér udělala na generálního tajemníka dojem. The Prague flood protection system is part of the most extensive in Europe. Sám si také vyzkoušel, že to není žádná maličkost. Vzhledem ke krásnému počasí se návštěva Pan Ki-moona pochopitelně neomezila jen na stavbu protipovodňových bariér. Našel si i chvíli na procházku Prahou. I love this city. I love this historical cultural heritage and I am just impressed and I am also more impressed and overwhelmed by the warmth of people of Czech. Jeden z nejvyšších představitelů světa se sešel i s členy vlády. Muž, který už v minulosti nesl olympijskou pochodeň, na Karlově univerzitě dostal zlatou medaili za jeho podporu spolupráci a vzájemnému porozumění národů.